radost. Tak může? Výborně, zdá se, že tohle si... Pozor! Oh, v pohodě, jsme celý. Díky, moc... No? Novi? Není to jed? Co je to? Všichnicky. Nemá to ani jasné barvy, ani tvar jako dinosaurus. Počkat. To je pro... Jeřit tak nedostaneš dezert. Počkat. On řekl, že nedostaneme dezert? Že ten hnus sníme. Hned co ty? Sníš tohle. Máme tu letadlovážení. Už víte. Někdy jí říkáme depka. Máma! Že je fajn. Všechno je fajn. Každopádně, tohle jsou ra... Ale ty nejdůležitější vzpomínky jsou tady. Nechci vás zatěžit. Nigo, to bylo úžasný. Yeah, no to mě podržte, máme tu. Ostrov hokeje. Já osobně nejlepší, ale ostrov přátelství je taky fajn. Každopádně ostrovy osobně... Riley moc rádi. Má skvělé přátelé, skvělé... Co? Sice není ze zlata, jak jsme si mysleli, což je trošičku zklamání, ale i ta... Vzteklé troubení, to mám rád. Jdou celkem klika, protože jsme měli dost času přemýšlet, jak bude vypadat náš nový... Říkám ti naposled, žádná perníková chaloupka. To je on, je u něj i drak. Tady máme bydlet? To je smutné. Je to smrti, co se odpočnem, dostaneme vzteklinu. Padej ze mě! Hned závidím tý mrtvý myš. Vypadá to, že nás chtějí zavřít na samotu. To určitě zachrání. Četla jsem, že prázdný pokojík je příležitost. Kde si to čas? Já chceš to už polštát. Tak se mi to líbí. Jdem pro věci, co přivezli. Tretili? Jo, to snad ne. Dneska máme nejhorší den v životě. Řekl si, že... Četl si vůbec tu smlouvu? Andrews nová má puk a na... Jo! Jo! Pojď hrát, papi. pardon, moment. Ten investor měl přijet až ve čtvrtek, ne dneska. Pustil. O, asi už nás nemá rád, to je smutný. Vezmu. Riley ještě neobědvala, vzpomínáte? Co to k čertu je? Co je to za pizzerii s jedním druhem pici? Ale lžíce. Bylo to nechutné. No, vypadá to dobře. Dní pásy. A co ta příhoda s dinosaurem? To bylo fajn. To se ti povedlo. Nejlepší byla ta nehoda s dinosaurem. Počkat, co se stalo? Udělalo... Ne, asi nejde. Výborně, Depko. Až bude Riley na tenhle okamžik vzpomínat... Že... Schody se zábradlím. Hlavou. Joku! Já jenže... Uděláš, změní se na dobro, na smutnou. Já vím, promiň, něco... No. Ne, nejsi. A otravná. Hele, víš teď... To třeba vůbec neumím. Dobrá, tak vzpomeň si na něco ve... Jsme byli smek a Riley se smála tak strašně, že jí mlíko vyteklo. No, něco jiného. Co děláš ze všeho nejradši? Nejradši? Kdo písku? No, spíš jsem myslela jako, že déšť. Lesky. Myslím spíš, když nám studený déšť teče za krk a... Ale klídek, proč brečíš? Děláš přes... Víš ty co? Zkusme to úplně jinak. Co kdyby si zčetla Vazek 47? Ne. Je to strhující. A musím makat, život je tak nefér. Máme kapitál tak na jeden, možná dva měsíce. Jestli do té doby nesvládnou, jasný. Slyšel. Lidi nejsou. A co ten chlupatý chlap, co jsme ho viděli? Celý se klep. Dům věcí, kterých by se mohla Riley bát. Už jen z toho zápachu se pozvrací. Nechápu, proč... Mít Riley radost. Fajn, takže, dům smrdí, pokoj smrdí. Teď se podlaze. Dobře, začátek nebyl nejlepší, ale myslete na všechny. Nemáme nic čistého na sebe, nesmí nás vidět. Můžem brečet, až nám dojde dech. Zamkneme. Vlak plný špatných zpráv, přijíždí. Ten nový podnik ho pěkně zaměstnává. Já to přece říkám. Vlastně jsem ti přišla říct. Díky. Tak je pod velkým tlakem.
A moc by mu pomohlo, kdybychom se... Jo, jasně. Ona má vždycky pravdu. Jsme šťastní. S mámou se hádat nepaměti. Dneska nám to šlo, Barto. Dobře se vyspěte, týme. A jsme tu. Náš domov. Jsem organická. Ach, ne, probu. Takhle ten den končit nemůže. Neboj. Postarám se o to, aby byl zítřek co nej... Harmoniku nehraju, já se s ní mazlím. Takže... První den v nové škole dojí. Jako by se stalo. Jak se píše meteorit? Nechuti? Ty budeš u ovládací konzole. Postaráš se, aby byla Riley celý den šťastná. Jo, a máš krásný. Steku, vylož fantazírování. Objednala jsem ho trochu víc pro super důležitou práci. Vážně? Mhm, pojď za mnou. By všechen smutek zůstal v něm. Takže... Uvnitř kruhu. Vidíš, už jsi v tom profík, není... Je to velký den. Nová škola, noví kamarádi. To jo, jsem ta veřejnosti. Ne, díky. Ne, zařídím to. Ne, zvládnu to. Čau, mami. Užij si to zlato. Budem s nima kamarádit. Tak si jdeme pokecat. Blázníš? Mluvit s nima nebudeme, chceme... Nebo vyvolání učitelkou. Pokud se nic z toho nestane... Tak, děti. Ne, dělejme, že neumíme mluvit. V klidu, to zmáknu. No, a co Minnesota? Jo, bývá tam pěkná zima. Jezero... ...rodině bruslí skoro všichni. Je to rodinná tradice. Na jezero chodí... Hej, Debko, ty ses dotkla vzpomínky, vždyť jsme to probíme na babu. A tak. Pustí holky si o nás šeptaj. Vidíte? Všechno jinak. Promiň, já... Klíčové vzpomínky! Dobrá, děťátka. Otevřeme si učebnice dějepisu. Kapitola. Co? Kde to jsme? V dlouhodobé paměti. Strof blbnutí. Ani jeden z Riley... Čí se vrátit na hlavní velitelství, vrátit zpět klíčové vzpomínky a Riley nemá. Tebe. Nejsi na hlavním velitelství. Takže, ukázalo se, že ta zelená popelnice není na... A divíš se? Nefungují ostrovy! Radost by věděla, co s tím. To je... Hele, Riley, mám radostnou zprávu. Zjistila jsem, že San Francisco... Ty, dělej, že si radost. Nebylo by skvělé vrátit se na led? Nejsi. Jo, nepovídej. Všimli jste první den v nové škole? Ona sonduje. Končím, teď si radost ty. Co ona? Tady něco rozhodně nehraje. Takhle se nikdy předtím necho... Přihrává na střed. O, promiňte, pane, nikdo ji neposlouchal. Nevynesli jsme odpadky, nechali žvedlý pr... Aha, tak... Ve škole bylo fajn, jasný? Riley, je všechno v pořádku. Dupnul. Ne, dupnout ne! Riley, tvé nové chování... Toupá! Pohotovost druhého stupně! Slyšeli jste, pánové, druhý... Okay. Jo, no, no... Je to tu! Připravit... Ne! Dupnul si! Právě si dupnul! Pojď, pojď se mnou. Když tam spadnem, tak navždy zmizíme. Musíme to pro Riley udělat. Ahoj. To je veselá holka. Opice. Stavím se později. My jsme o ostrov blbnutí. To znamená, že může přijít i o ostrově... Já nevím. Ale musíme to zkusit. Pojď, jdeme.
když Riley spí. A než se vzbudí, budeme zpátky. Vezmeme to problému. Vzpomeň si na tu komedii s mrtvým psem. Na tohle opravdu detivně. Tak jo. Při vší snaze si myslím, že se tam ztratí. V příručkách. Příručky. Ty jsi četla příručky. Jdeme. Veď mě má mapo. Ukaž mi, kam máme jít. Tak kudy? Vlevo? Pravo. Ne, vlevo. Přijde ráno, budeme na hlavním velitelství. To zvládnem. Bude to snadné. Ještě jednou doprava. A doleva. Riley je vzhůru. Udělám. Od teďka. Už to přestávám zbojem. Má je v mobilu. Takže všechny zapomenou. Zapomeň! Američtí prezidenti, co myslíš? Nechat Washingtona, Lincolna a toho černého. Macet, spytilka, meduláska, spávatné. Vše práce, jasný. Když Riley nějakou vzpomínku nepoužívá, vybledne. Vybledne? No jo, stýkačky. Jo, občas jí ze srandy pošleme do velitelství. A pak hraje Riley v hlavě pohodě. Hele, co myslíte, mám to udělat? Jo. Tak jo. Počkejte, znáte cestu na ostrov přátelství? Líbí se mi šanci na zlatou. Jo, a máme v týmu novou holku. Je fakt hustá. Si. Dokážeme si přihrávat puky bez koukání. Čteme si myšlenky. Jím už jít. Počkejte, mohli byste mi prosím říct, kde... Vy ne. Přátelství, vítej samotný. Dlouhou cestou. Jsem připraven. Aha. Vezmu si tebe a tebe ne. Stůj! Já jsem tu totiž jen hledal diverze! Co? Měj se trku kde kdo. Ne, vážně. Bing bong! Riley imaginátit na velitelství. Jste z velitelství? Za hlavního velitelství? No jo. Ne, ale bez tebe nebude Riley nikdy šťastná. A to by teda nešlo. Boju, vzpomínáš, jak jste měli s Riley tu kapelu? Vlastně. Má písničkový pohon. No jo, vaše písnička. Kdo je? Hele, to je nejasný. Tělo mám z cukrový vaty, ale tvarem uvědomit, že když byli Riley tři, tak řešila zvířátka. Kráva dělá bůr, koněřní, takže já tu... Čem bude nadšená? Dneska mám svůj šťast. Brečím bombony. Zkuste karamely, jsou vynikající. Ty se zaseknou na ně. Půjdem, pojedeme myšlenkovým expresem. Znám tam zkratku. Jdeme za mnou. Četla v příručkách, tam bychom neměli. Je to prý nejkratší cesta na velitel. Ovat. Zkratka, jen pojďte za mnou. Koukejte. Jestli nechceš jít zkratkou, prosím. Ale myslíš? Zdá se, že tam ještě něco je. Na chvilku to zapnu a ten saj... Co se to děje? O ne, oni to zapnuli. He, tohle se mi ještě nestalo. Frakci, má to 4 fáze, tahle je první. Neobjektivní fragmentace. Vrajte! Necítím svý nohy. A barva, au, jinak to zůstane navždy. Proč jsme sem vůbec... O ne, jsme dvourozměrní, to je fáze 3. Jdeme. O ne, jsou z nás abstrakce, to je poslední. Ne! Ví? Ale neboj se, je tu další stanice. Tudy, tam vlak, jo. Je tam vážně další stanice? Aha, tudy. Sem chodím skoro furt, jsem tu něco jako starosta. Hej, nemáte hlad? Je tu hranolka, každý je tu vítěz. Vyhrál jsem první místo. Já to je pohodlý. Chci taky. Hej, co? Wow. Představivost mám nejradši. Pojď raketa. Jo, schoval jsem si ji tady a teď v ní podniknu srady. Nevíš, co novýho se? No nic, jdeme dál. Přes mateřskou školku. Stanice je kousek. Vypadá to, že jim to jde. Na to, že jsou ze San Francisca. Všechny hokejové vzpomínky, co máme, jedna z nich musí zafungovat jako... Povedlo se! Funguje! Abychom to nikdy nehráli. Opřete se do toho! Ty, co je? Jdeme! Ty nechceš, aby tě vzali? A proč jako? Ne, hokej přece miluje. Nemůže přijít o... To je divný. Tady stával hrad ze sušenek. Proč pak ho asi přestěhovali? O ne, syn slávy plyšových zvíře, písničkové palivo. Kdo je prýma kamarád?
naši raketu na skládku. Poletíme s ní na měsíc. Let na měsíc jsem měl naplánovaný. No, zahrajeme si hru, ty nám ukáž. Mrzí mě, že ti vzali raketu. Vzali ti něco. Nic nezbylo. Sadím se, že jste si toho s Riley hodně užil. S Riley se to určitě líbilo. No jasně, že jo. Co? Pojďte, ta železniční stanice je tudy. On byl smutný, vyslechla jsem ho. Hele, vlak je tam. Tím se vůbec netráp, je to skoro to samý. Jako co třeba? Třeba zbalit kufry, tak jako má maličkost, jasně. Emoce od... Že se tam vrátíme a naděláme další. Tadá! No tak pojď. On byl super, dokud se rodiče nerozhodli přestěhovat na San Frle. Triple den chtějí. Jen co si vstal. Or to radši vyspat. Fajn, vyspíme se na to. A až se vzbudíme, jsem... To tu budem stát až do rána? Jo, ve spánku se myšlenky nepohybují. Co ji probudit? To je skvělý nápad. Dík, za mnou! Lepší, než jsem čekala. Páni, umím létat, ten jsem... Známá říká, že jste známá, chce váš ne, autogram. Ne, děko, neobtěžuj, čau, jste skvělá. A, co pak tu asi... ...materiálu. Riley přišla o nejlepší kamarádku, měla příšerný den ve škole... No jo. Tak jo, jak ji teda vzbudíme? No někdy se vzbudí... Já znám Riley, uděláme to podle mě. Jednoduše ji probudíme radost. Ať se těm vzpomínkám nic nestane. Jasan. Riley je kamera, maskérky ze scény. Začínáme za 5, 4... Ne, to je teda mizerná herečka. Na vaší výslednou... Kamera? A mluví Riley. Padající zuby. Připravená. Myslím, že to probuzení radostí nevíde, ale když ji vyděsí... Je, oslava. Hop, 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 hop. Smutku, co to děláš? Hned se vrať. Čau, Riley, to jsem já. Big Bon? Smuto. Ty jo. Oni do toho snu nepatří. Sebrat. Fuj, nemá to příběh. Au. Jdeme. Tohle není moje čepice. Jak se... Pice. Je tam moje čepice? Moje čepice. To jsem si napsal na tu svou. O čem to mluví? Zní Rileyny nejhorší noční můry. Babičče, vysavač! Jdeme. Šlo by to potišejc? Snažím. Jediný, co ho zajímalo, byly bonbóny. Počkat, vlak přece pořád stojí. Musíme nějak Riley vzbudit. Hele, smutky. Říkali jste narosky? Noční můra tě probudí nejlíže? Ale je to psané mojí rukou. Ne, ne. Kdo pak tu má narosky? Akorát, že byl Maple a pak tam byl Bing Bong. Ty moulo, biče nepřestěhovali nic z toho, ale by se nestalo. Podpoříte mě. Zpět. Ale jak se odtud do Minnesoty dostaneme, ha? No, zajdeme. Autobus odjíždí bez vás. Jízdenky něco stojí. Kde vezmeme peníze? Skop, jedole v kuchyni. Rodiče nás do Brindy dostali, tak na... Hele, tamhle je logická indukce. Tamhle déjà vu, tamhle... Hele, byl to dobrý nápad. Vyděsit Riley. Máme starou Riley zpět. Hned jak dorazíme, všechen ten čurbes napravím. Pomínáš? Přišlo celé hokejové družstvo a máma s tátou jásali. No vidíš, konečně to chápeš. Jo, byl to ten den, kdy pre... Promiň, zase jsem to zkazila, že jo? Chápu. Co
Co dělají naše stě... Aha. Ostrov pod sebou. Pozor! To nevíte. Riley utíká z domova. Cože? O klíčový vzpomínky. Riley bude šťastná, když se vrátíme do Minnesoty. Počkej! Vyvolání vzpomínek! Uvidíme se po škole, opice. Máme tě rádi. O ne, zase jsem to udělala. Jestli sem se mnou vlezeš, je mi to líto. Riley musí být šťastná. Radost. Radosti! Radosti, co to děláš? Přestaň pro... Zapomněla na nás. Povídá. Přála jsem si, aby byla Riley. A cítila se hrozně. Chtěla skončit. Máma a táta, náš tým. Musíme se dostat zpátky. Kdo je prima? Kdo se bude s tebou smát a s kým si chceš zaspívat? Kdo je prima? Kdo je prima tam? Znova! Tak pojď, ještě jednou. Tentokrát to vyjde. Já jí zavolám. Smutku! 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 Natáží mi nohy a musíš mě táhnout a já se budu cestovat. Jake, tohle je mračná čtvrtka. Ko, musíš zpátky na... Nejde ven! No, bez... Co? Jak nejde ven? Co teď? Jak to zastavíme? Co mám? Hej, tady jsem! Myslel jsi vážně to, co jsi říkal? Yeah.
šílenost! Chytrá! Řekla bych ti to, ale jsi moc hloupej, abys to pochopil. Ale pokusím se. Ty bohu, že jste zpátky! Všechno jsme zvorali! Našli jsme takovej nápad. Chtěli jsme vytvořit. Naprav to, vrať ty vzpřebuje. Dobře. Vystoupit! Dobře, díky, dáme. Její učitelka Riley celý den. Stýská se mi. Já chci svoje kamarády. Prosím, nezlobte se. Taky stýská. Chybí mi lesy, kam zabruslit. Pojď sem. Tenhle nový výhled se mi líbí. Rozšířený ostrov. Ostrov chlapeckých kapel snad brzo spadne. Říkejte si, co chcete. Městku. Super, upgrade. Počkat, to jsem byl jas. Stejk slov. Ostatní konzole jsou proti týhle na... Moc. Hele, nemusíte chodit na každý zápas. Děláš si srandu? Nenechme. Jo, oba jsou skvělí. Jasně, že jsou skvělí. Ale nedáme to... Aba. Je to vážně prima chlap. Holka. Jdeme hrát hokej! Steku, je to tvoje! Poslední dobou jsme si spolu užili až. Ale pořád máme... Co by se mohlo stát? Bylo založeno San Francisco. Dopad? Jordan. Jdeme na Bahamy a vy víte s kým? Pojď. Proč jsme tak naštvaný? Asi proto, že je naštvaný Troy. Ale... Ovšem, že ne, máme oční stíny. Být frajerka je vyčerpávající. Celý 4 roky na dámu. Kvůli tomuhle. Pomenout na něco hezkýho. Triple Thank you.
Ahoj. Riley. Ahoj, já jsem radost. Tak může... Výborně, zdá se, že tohle si... Pozor! Oh, v pohodě, jsme celý. Díky, moc... No? Novinka. Není to jed? Co je to? Všichni zky. Nemá to ani jasné barvy, ani tvar jako dinosaurus. Počkat. To je pro... Jeři, tak nedostaneš desert. Počkat. On řekl, že nedostaneme desert? Že ten hnus sníme. Hned co ty? Sníš tohle? Ah! Máme tu letadlo, vážení. Už víte. Někdy ji říkáme debka. Že je fajn, všechno je fajn. Každopádně, tohle jsou ra... Ale ty nejdůležitější vzpomínky jsou tady. Nechci vás zatěžit. Nigo, to bylo úžasný. Yeah, no to mě podržte, máme tu. Ostrov hokeje. Já osobně nejlepší, ale ostrov přátelství je taky fajn. Každopádně, ostrovy osobně... A je to. Máme Riley moc rádi. Má skvělé přátelé, skvělé... Co? Sice není ze zlata, jak jsme si mysleli, což je trošičku zklamání, ale i tak... Vzteklé troubení, to mám rád. Jdou celkem klika, protože jsme měli dost času přemýšlet, jak bude vypadat náš nový... Říkám ti naposled, žádná perníková chaloupka. To je on, je u něj i drak. Tady máme bydlet? To je smutné. Je to důl smrti, co si odpočnem, dostanem vzteklinu. Padej ze mě! Teď závidím tý mrtvý myš. Vypadá to, že nás chtějí zavřít na samotu. To určitě zachránějí. Četla jsem, že prázdný pokojík je příležitost. Kde si to čas? Tak se mi to líbí. Jdem pro věci, co přivezli... Kretili. Jo, to snad ne. Dneska máme nejhorší den v životě. Řekl si, že... Četl si vůbec tu smlouvu? Andrew snová má puk a na... Jo! Jo! Pojď hrát, papi. Pardon, moment. Ten investor měl přijet až ve čtvrtek, ne dneska. Pustil. O, asi už nás nemá rád, to je smutný. Vezmu. Riley ještě neobědvala, vzpomínáte? Co to k čertu je? Co je to za pizzerii s jedním druhem pici? Ale lžíce. Bylo to nechutné. No, vypadá to dobře. Pni pásy! A co ta příhoda s dinosaurem? To bylo fajn. To se ti povedlo. Nejlepší byla ta nehoda s dinosaurem. Počkat, co se stalo? Udělala... Ne, asi nejde. Výborně, debko. Až bude Riley na tenhle okamžik vzpomínat, že schody se zábradlím. Joku! Já jenže... Uděláš, změní se na dobro, na smutnou. Já vím, promiň, něco... No. Ne, nejsi. A otravná. Hele, víš teď... To třeba vůbec neumím. Dobrá, tak vzpomeň si na něco ve... Jsme byli smek a Riley se smála tak strašně, že jí mlíko vyteklo. No, něco jiného. Co děláš ze všeho nejradši? Nejradši? Kdo písku? No, spíš jsem myslela jako, že déšť. Lesky. Myslím spíš, když nám studený déšť teče za krk a... Ale klídek, proč brečíš? Děláš přes... Víš ty co? Zkusme to úplně jinak. Co kdyby si zčetla Vazek 47? Ne. Je to strhující. A musíme makat, život je tak nefér. Máme kapitál tak na jeden, možná dva měsíce. Jestli do té doby nesvládnou, jasný.
slyšel. Lidi nejsou. A co ten chlupatý chlap, co jsme ho viděli? Celý se klepu. Dům věcí, kterých by se mohla Riley bát. Už jen z toho zápachu se pozvrací. Nechápu, proč. Mít Riley radost. Fajn, takže, dům smrdí, pokoj smrdí. Hej, podlaze. Dobře, začátek nebyl nejlepší, ale myslete na všechny. Nemáme nic čistého na sebe, nesmí nás vidět. Můžem brečet, až nám dojde dech. Vlak plný špatných zpráv, přijíždí. Ten nový podnik ho pěkně zaměstnává. Já to přece říkám. Vlastně jsem ti přišla říct. Díky. Tak je pod velkým tlakem. A moc by mu pomohlo, kdybychom se... Jo, jasně. Ona má vždycky pravdu. Jsme šťastní. S mámou se hádat nepaměti. Dneska nám to šlo, Bato. Dobře se vyspěte, týme. A jsme tu. Náš domov. Jsem organická. Ach, ne, probu. Takhle ten den končit nemůže. Neboj. Postarám se o to, aby byl zítřek co nej. Harmoniku nehraju, já se s ním mazlím. Takže, první den v nové škole dojí. Jako by se stalo, jak se píše meteorit? Nechuti? Ty budeš u ovládací konzole, postaráš se, aby byla Riley celý den šťastná, jo, a máš krásný. Steku, vylož fantazírování, objednala jsem ho trochu víc pro super důležitou práci. Vážně? Pojď za mnou. By všechen smutek zůstal v něm. Takže... Uvnitř kruhu. Vidíš, už jsi v tom profík, není... Je to velký den. Nová škola, noví kamarádi. To jo, jsem ta veřejnosti. Ne, díky. Ne, zařídím to. Ne, zvládnu to. Čau, mami. Užij si to zlato. Budem s nima kamarádit. Tak si jdeme pokec. Blázníš? Mluvit s nima nebudeme. Chceme... Nebo vyvolání učitelkou. Pokud se nic z toho nestane... Tak, děti. Ne! Dělejme, že neumíme mluvit. V klidu, to zmáknu. No, a co Minnesota? Jo, bývá tam pěkná zima. Jezero... Rodině bruslí skoro všichni. Je to rodinná tradice. Na jezero chodí... Hej, Debko! Ty ses dotkla vzpomínky, vždyť jsme to probíme na babu. A tak. Pustí holky si o nás šeptaj. Vidíte? Všechno jinak. Promiň, já... Klíčové. Klíčové vzpomínky! Dobrá, děťátka. Otevřeme si učebnice dějepisu. Kapitola. Co? Kde to jsme? V dlouhodobé paměti. Strof blupnutí? Ani jeden z Riley... Čí se vrátit na hlavní velitelství, vrátit zpět klíčové vzpomínky a Riley nemá. Tebe. Nejsi na hlavním velitelství. Takže, ukázalo se, že ta zelená popelnice není na... A divíš se? Nefungují ostrovy! Radost by věděla, co s tím. To je... Hele, Riley, mám radostnou zprávu. Zjistila jsem, že San Francisco... Ty, dělej, že si radost. Nebylo by skvělé vrátit se na led? Nejsi. Jo, nepovídej. Všimli jste první den v nové škole? Ona sonduje. Končím, teď si radost ty. Co? Ona. Tady něco rozhodně nehraje. Takhle se nikdy předtím necho... Přihrává na střed a chystá... Promiňte, pane, nikdo ji neposlouchal. Nevynesli jsme odpadky, nechali žvedlí pr... Aha, tak... Ve škole bylo fajn, jasný? Riley, je všechno v pořádku. Ne, dupnout ne! Riley, tvé nové chování... Toupá! Pohotovost druhého stupně! Slyšeli jste, pánové, druhý... Kate. Jo? No, no... Je to tu! Připravit... Ne! Dupnul si! Právě si dupnul! Pojď, pojď se mnou. Kdy tam spadnem, tak navždy zmizíme. Musíme to pro Riley udělat. Ahoj. To je veselá holka.
opice. Stavím se později. My jsme o ostrov blbnutí. To znamená, že může přijít i o ostrovy. Já nevím, ale musíme to zkusit. Pojď, jdeme. Když Riley spí a než se vzbudí, budeme zpátky. Vezmeme to problému. Vzpomeň si na tu komedii s mrtvým psem. Na tohle opravdu pozitivně. Tak jo, při vší snaze si myslím, že se tam ztratí. V příručkách? Příručky, ty jsi četla příručky. Jdeme, veď mě má mapo. Ukaž mi, kam máme jít. Tak kudy? Vlevo? Vpravo. Ne, vlevo. Přijde ráno, budeme na hlavním velitelství. To zvládnem. Bude to snadno. Ještě jednou doprava. A doleva. Riley je vzhůru. Co udělám? Od teďka. Už to přestávám zvojem. Má je v mobilu. Takže všichni zapomenou. Ahoj. Zapomeň! Američtí prezidenti, co myslíš? Nechat Washingtona, Lincolna a toho černého. Macet, špitilka, medulářská, spravedlnost. Vše práce, jasný. Když Riley nějakou vzpomínku nepoužívá, vybledne. Vybledne? No jo, stikačky. Jo, občas jí ze srandy pošleme do velitelství. A pak hraje Riley v hlavě pojď. Co myslíte, mám to udělat? Jo. Tak jo. Počkejte, znáte cestu na ostrov přátelství? Líbí se mi šanci na zlatou. Jo, a máme v týmu novou holku. Je fakt hustá. Si. Dokážeme si přihrávat puky bez koukání. Čteme si myšlenky. Tím už jít. Počkejte, mohli byste mi prosím říct, kde... Tví ne. Přátelství, vítej samotný. Dlouhou, dlouhou cestou. Jsem připraven. Aha. Vezmu si tebe a tebe ne. Stůj! Já jsem tu totiž jen hledal... Diverze! Co? Haha, měj se trku kdekdo. Ne, vážně. Bing bong! Riley, imaginátit na velitelství. Jste z velitelství? Za hlavního velitelství? No jo. Ne, ale bez tebe nebude Riley nikdy šťastná. A to by teda nešlo. Boju, vzpomínáš, jak jste měli s Riley tu kapelu? Vlastně. Má písničkový pohon. No jo, vaše písnička. Kdo je... Hele, to je nejasný. Tělo mám z cukrový vaty, ale tvarem uvědomit, že když byli Riley tři, tak řešila zvířátka. Kráva dělá bůr, koněřní, takže já tu... Čem bude nadšená? Dneska mám svůj šťast! Brčím bombóny. Zkuste karamely, jsou vynikající. Ty se zaseknou až na ně. Půjdem, pojedeme myšlenkovým expresem. Více. Znám tam zkratku. Jdeme za mnou. Četla v příručkách, tam bychom neměli. Je to prý nejkratší cesta na velitel. Ovat. Zkratka, jen pojďte za mnou. Koukejte. Jestli nechceš jít zkratkou, prosím. Ale... Myslíš? Zdá se, že tam ještě něco je. Na chvilku to zapnu a ten saj... Co se to děje? O ne, oni to zapnuli. Tohle se mi ještě nestalo. Frakci, má to 4 fáze, tahle je první. Neobjektivní fragmentace. Trajte! Necítím svý nohy. A barva, au, jinak to zůstane navždy. Proč jsme sem vůbec? O ne, jsme dvourozměrní, to je fáze 3, jdeme. O ne, jsou z nás abstrakce, to je poslední. Ví? Ale neboj se, je tu další stanice. Tudy, tam vlak. Jo. Je tam vážně další stanice? Aha, tudy. Sem chodím skoro furt, jsem tu něco jako starosta. Hej, nemáte hlad? Je tu hranou, každý je tu vítěz. Vyhrál jsem první místo. Já to je pohodlý. Chci taky. Hej, co? Wow. Představivost mám nejradši. Boje raketa. Jo, schoval jsem si ji tady a teď v ní podniknu srady. Nevíš, co novýho se... No nic, jdeme dál. Přes mateřskou školku. Stanice je kousek. Vypadá to, že jim to jde. Na to, že jsou ze San Francisca. Všechny hokejové vzpomínky, co máme, jedna z nich musí zafungovat jako... Aha, povedlo se! Funguje!
Abychom to nikdy nehráli. Opřete se do toho! Ty, co je? Jdeme! Ty nechceš, aby tě vzali? A proč jako? Ne, hokej přece miluje, nemůže přijít o... To je divný, tady stával hrad ze sušenek, proč pak ho asi přestěhovali? O ne, syn slávy plyšových zvíře, písničkové palivo! Kdo je prýma kamarád? Naši raketu na skládku, poletíme s ní na měsíc! Let na měsíc jsem měl naplánovaný. No, zahrajeme si hru, ty nám ukáž. Mrzí mě, že ti vzali raketu. Vzali ti něco... Nic nezbylo. Sadím se, že jste si toho s Riley hodně užil. Jasně, Riley se to určitě líbilo. No jasně, že jo. Co? Pojďte, ta železniční stanice je tudy. On byl smutný, vyslechla jsem ho... Hele, vlak je tam... Tím se vůbec netráp, je to skoro to samý. Jako co třeba? Třeba zbalit kufry, tak jako má maličkost, jasně. Emoce od... Že se tam vrátíme a naděláme další, tadá! No tak pojď. On byl super, dokud se rodiče nerozhodli přestěhovat na San Frle. Triple dentky. Jen co si vstal. A to radši vyspat. Fajn, vyspíme se na to. A až se vzbudíme, jsem... To tu budem stát až do rána? Jo, ve spánku se myšlenky nepohybují. Co ji probudit? To je skvělý nápad. Dík, za mnou. Čí, než jsem čekala. Páni. Umím létat, ten sen... Známá říká, že jste známá, chce váš ne, autogram. Ne, děko, neobtěžuj. Čau, jste skvělá. Co pak tu asi materiál? Riley přišla o nejlepší kamarádku, měla příšerný den ve škole. No jo. Tak jo, jak ji teda vzbudíme? No někdy se vzbudí... Já znám Riley, uděláme to podle mě. Jednoduše ji probudíme radost. Ať se těm vzpomínkám nic nestane. Jasan. Riley je kamera, maskérky ze scény. Začínáme za 5, 4... To je teda mizerná herečka. Na vaší výslednou... Kamera? A mluví Riley. Padající zuby. Připravená. Myslím, že to probuzení radostí nevíde, ale když ji vyděsí... Je, oslava. Smutku, co to děláš? Hned se vrať. Čau, Riley, to jsem já. Big Bon? Smuto. Ty jo, oni do toho snu nepatří. Sebrat. Fuj, nemá to příběh. Au. Nechcete pomoct, vypadáte mrzně. Jdeme. Tohle není moje čepice. Jak se... Je tam moje čepice? Moje čepice. To jsem si napsal na tu svou. O čem to mluví? Zní Rileyny nejhorší noční můry. Babičce, vysavač! Šlo by to potišejc, snažím. Jediný, co ho zajímalo, byly bonbony. Počkat, vlak přece pořád stojí, musíme nějak Riley vzbudit. Smutky. Říkali jste narosky? Noční můra tě probudí nejlíže? Ale je to psané mojí ruku. Ne, ne. Kdo pak tu má narosky? Akorát, že byl Maypool a pak tam byl Ping Pong. Ty moulo, niče nepřestěhovali nic z toho, ale by se nestalo. Podpoříte mě?
zpět. Ale jak se odtud do Minnesoty dostaneme, ha? No, zajdeme. Autobus odjíždí bez vás. Jízdenky něco stojí. Kde vezmeme peníze? Skop, je dole v kuchyni. Rodiče nás do Brindy dostali, tak na... Hele, tamhle je logická indukce. Tamhle deja vu. Tamhle... Hele, byl to dobrý nápad. Vyděsi, Riley. Máme starou Riley zpět. Hned jak dorazíme, všechen ten čurbes napravím. Vzpomínáš? Přišlo celé hokejové družstvo a máma s tátou jásali. No vidíš, konečně to chápeš. Jo, byl to ten den, kdy pre... Promiň, zase jsem to zkazila, že jo? Chápu. Co dělají naše stě... Aha. Ostrov pod stěnou! Pozor! To nevíte. Riley utíká z domova. Cože? O klíčový vzpomínky. Riley bude šťastná, když se vrátíme do Minnesoty. Počkej! Stratení! Vyvolání vzpomínek! Uvidíme se po škole, opice! Máme tě rádi! O ne, zase jsem to udělala! Jestli sem se mnou vlezeš, je mi to líto! Riley musí být šťastná! Radost! Radosti, co to děláš? Přestaň pro... Zapomněla na nás. Povídá. Přála jsem si, aby byla Riley šťastná. A cítila se hrozně. Chtěla skončit. Máma a táta, náš tým. Musíme se dostat zpátky. Kdo je prýma? Kdo se bude s tebou smát a s kým si chceš zaspívat? Kdo je prýma? Kdo je prýma tam? Znova! Kdo je prýmaka? Tak pojď, ještě jednou. Tentokrát to vyjde. Já jí zavolám. Smutku! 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 Natáží mi nohy a musíš mě táhnout a já se budu cestovat. Radosti? Neky, Jake.
Tohle je mračná čtvrť. Ko, musíš zpátky na... Nejde ven! No, bez... Co? Jak nejde ven? Co teď? Jak to zastavíme? Co mám? Hej, tady jsem! Myslel jsi vážně to, co jsi říkal? Při vší snaze je to šílenost! Chytrá! Řekla bych ti to, ale jsi moc hloupej, abys to pochopil. Pokusím se. Ty bohu, že jste zpátky. Všechno jsme zvorali. Našli jsme takovej nápad. Chtěli jsme vytvořit. Naprav to, vrať ty vzpřebuje. Dobře. Vystoupit! Dobře, díky. Dáme. Její učitelka Riley celý den. Stýská se mi. Já chci svoje kamarády. Prosím, nezlobte se. Taky stýská. Chybí mi lesy, kam zabruslit. Pojď sem. Tenhle nový výhled se mi líbí. Rozšířený ostrov. Ostrov chlapeckých kapel snad brzo spadne. Říkejte si, co chcete. Mně super upgrade. Počkat, to jsem byl já. Z těch slov. Ostatní konzole jsou proti týhle na... Noc. Hele, nemusíte chodit na každý zápas. Děláš si srandu? Jo, oba jsou skvělí. Jasně, že jsou skvělí. Ale nedáme to... Aba. Je to vážně prima chlap. Holka. Jdeme hrát hokej! Vzteku je to tvoje! Poslední dobou jsme si spolu užili až. Ale pořád máme... Co by se mohlo stát? Bylo založeno San Francisco. Kdopak? Jordan. Jdeme na Bahamy a vy víte s kým. Vojď. Proč jsme tak naštvaný? Asi protože je naštvaný Troy. Ale... Ovšem, že ne, máme oční stíny. Být frajerka je vyčerpávající. Celý 4 roky na dámu. Kvůli tomuhle. Pomenout na něco hezkýho. Tripodentní.